OK, tady Jamie. Chápeš, man? To pochop, vole. OK? OK, jsem tu zas, dávám to celý oznova, aby tvoje hlava pochopila můj smysl života, aby vaše keci o tom, že to všechno dělám jinak, už nikdy neslyšela moje hlava. Nechci poslouchat ty vyjebaný slova, že to všechno dělám jinak, ale jsem to já, kdo to kurva dokázal. Nikdo neví, jak to mám a už vůbec ne, o čem tu teď kurva povídám. Nevíte vůbec, jaký to je, když vám život prostřeluje kolena. Nikdo z vás není jako já, vyštařte se mi nucovat váš styl života. Nikdo z vás do toho nedal to, co já. Radši od vás půjdu dál někde, kde mám svůj smysl života. Je to směšný, když mi řešíš víc, jak svoji skurvenou bitch. Řešte se sami, to vám půjde líp a mě nechte kurva být. Nechte mě žít, ale ty mi nikdy neřekneš nikdy víc, než já sám vím. Tak táhni kurva pryč, ty mi maximálně můžeš kouřit dick. Tak táhni kurva pryč, kazíš mi můj image. Mám vás píči, víš, mě se víc poser, mě se víc nažer. Ať máš zase plnou hubu hoven, pojedu si svoje moje texty o mém životě. Pamatuju na ty slova, že jsem nula. A koukni se teď, kde jsem teď, a máš píči, víš co, nevíš, co máš říct, ale ty lidi, co mi povídali nakonec, co já skládám být, oni na tím vším jenom skurveně brečí. Je to směšný, když mě tak furt řešíš, mezi tím, co ti tvoje kurva holka doma brečí. Řeš mě dál, mám to píči, víš, ale uvědom si, že máš svůj život, tak ho řeš a řeš svůj hou. Pak si ubožák, měl by si uvědomit tu základní věc života. Nebudu ti lhát, že to všechno mělo být jinak. Musíš si to uvědomit ty sám, já to znám a proto svoji holku mám. A nikdy nenechám, aby byla jako ta tvá, jen furt ubrečená a furt smutná, víš? A tady ti dávám skurvený konec, bitch.